Chcete mi říct, že jsem se přisál na Pavla jak pijavice a vysosal jsem z něj špetku, poslední špetku každého lolkaře, kterou v sobě měl? Tak teď se cítím naprosto fantasticky. To je báječný, krásný večer všem, díky moc krát. Hned jste mi zlepšili náladu. Sice mám rozmrdaný zrcátko a 4 hodiny jsem stál v zácpě na jedničce, ale hned se cítím o něco líp. Vem když tak Nocturnu, když to půjde. Nocturna už nemůžeme hrát. Od té doby, co z YouTube bylo vymazáno naše video Nocturn s máslem se salámem. Oh, ono je zpátky! Naše jungle hymna je zpátky! Nice. Jde Nocturne a potká Nocturna s máslem. A Nocturne s máslem povídá, Nocturne, můžu jet s tebou. Přičemž Nocturne odpoví, jo, můžeš. Takže jde Nocturne s máslem a potká Nocturna s máslem se salámem. A Nocturne s máslem se salámem povídá, Nocturne s máslem můžu jet s váma. Přičemž Nocturne s máslem odpoví, jo, můžeš. Takže jde Nocturne s máslem, Nocturne s máslem se salámem a potká Telma. A Telma povídá, Nocturne s máslem. Nocturne s máslem se salámem můžu jet s váma. Přičemž Nocturne s máslem. Nocturne s máslem se salámem odpoví Rapetime Darkness. Hue, hue, hue. Hymna je za námi, teď akorát musím loknout Amumáče. Chci hrát Amumáče, ale ještě nevím ani s jakýma runama pořádně. Ještě nevím, jak to budu rád, ale oni budou mít APčko v džungli, páč by to jinak bylo pro ně velký špatný, když tam nemají žádného jiného AP čempa. Káme Triumph, Tenacity a Last Stand asi. Hojojojojojojoj, pozor. Tak oni budou full AD teda, pokud to nedožnou. A já si staknu trochu armoru. Já jsem hledal něco, s čím můžu využít, že jsou full AD, což by byl dobrý i Rammus, ale Rammus dává physical damage, zatímco Amumu dává magic damage. Tak jsem si říkal, že to bude nejlepší kontrast toho, že potřebujeme APčko, protože jsme full AD a oni jsou taky full AD, takže Amumu je takový dobrý kompromis. Ale jinak samozřejmě Randall by byl taky super, jako. Randall není tak dobrý proti Seraphine, že jo? A Kapena Urgota. Amumu za stolik ne, no. Takže jsem si řekl, že tohle je lepší, ale uvidíme. Jako APčka budeme mít dost, protože jsem, vole, debil a budu stavět AP itemy. A taky protože Sunfire Cape dává AP damage, nebo respektive, jak se to jmenuje teďka. Co dělá, ty vole? Monkey. Jako kdybych si vzal Qčko. A co dělaj? Můžete mi vysvětlit, co dělaj? Já jsem ani nechtěl brát jako Qčko, protože mi to připadalo tak strašně ridiculously, prostě stupid. Já nevím, co vám mám říct. Já mám dneska asi takovou chuť hrát lolko, po dlouhé době zase, že mi jedno, jakou budu hrát roli. To je asi jediný, co na to můžu říct. Mě reálně teďka, mě fakt baví, já mám vlastně radost, že nehraju mid, že hraju něco jiného asi. A klidně bych si zahrál supporta, zahrál bych si marksmana. Na druhou stranu, na midu bych si zahrál Zoe. A nevím, proč mám dneska náladu hrát lolko. Okay. Jejda, jsem pozdě flashnul. Nice! Tak ne, bylo to docela OK. A jsem je chtěl flashnout tak, abych je odpálil zpátky a málem jsem to ještě pojebal, ale tohle bylo docela dobré nakonec. Tady můžou být vardy, musíme dávat pozor. Mám to. Nice! Pojď! Čistí, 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 kamaráde, čistí, čistí. Nemáme teleport, na to play nemáme. A F. Uhohohohoho, 200 let zkušeností, boj! On se rozjedlo, zapomněl ten Zed a on nakonec i on doběhne, takže Zedníček uteče, ten by měl být v pohodě. A Filio sebral asi milý
milion, vole, peněz, ale máme draka, máme vyhraný fight. Na Simíra se dostat nebude vždycky úplně snadný, uznávám, ale já myslím, že my si nějak poradíme. Hele, oni divujou top lane, takže mi jdem divenout bot. Asi nečekal, co ty vole? Oh nice! Johohoho, bamboozled boy! Ty vole, ale jaký jsem já, smurf vestovsky! Let's go! Já si na tě posvítím. Jdem po ní. A, krabi, ježišmarja. Chtěl jsem engagenout na toho Urgota, ale nějak jsem se překlik. A každý za sebe. Jejda, my jsme ho trochu prodali. Já myslím, že už je mrtvý. Nebudu to trolit, vy mě navádíte na temnou stranu, nebudu to svýmu týmu trolit. Oni se snaží vyhrát, hrajem proti 7-1 Urgotovi, já jim to nemůžu trolit, nemůžu jim to trolit. Ještě je brzo. Ale je moc brzo na to, abych první hru hnedka začal trolit, okej? No pojďte ke mně, ale pojďte za mnou. GOL! Ty volej, s krabem zdarma. A pak můžeme stavět carry itemy. Demonic, potom koupíme asi demonic, no. A teďka potřebujeme to. Teďka potřebujeme Thornmail. Nevím, jestli ho chci celý finishovat, ale možná jo, on to teďka není špatný item. Oj. Ale, kdo pak nám to tady dajuje? Škoda, že jsem to účko nemohl kásnout ještě o vteřinečku dřív, to bylo ještě větší. A mu tekl ten Urgot, no a tak. Free Baron, jo, 17. Co chceš, troubo? Bysme měli chytit. Tady! Mě stále na řetězu Weberka. Buddy, ty jsi usnul. Usnula nám půlka týmu, budu muset obětovat draka. Bohužel, Zed se zapomněl na mid lane. A Fiora jsem zapomněl na botu. A tak to jsem ještě neviděl teda jako. Veverka, která mě na obrovském řetězu táhne, vole, na smrt. Ne, to už nešlo. Why go in? Proč ne? Protože se rudíme, kamaráde. Málem jsme to s těma felim ještě zabili všechny. Oni by nemuseli pušovat, když už teďka nic nemají. Okay, nice. A jdem. Hodin dá docela. Tutoriálek, pozor, tankuješ to, buddy, tankuješ to? Aha. Why are we still here? Just to suffer. Dobrá práce. Nice. Pane Marksmane. To je soula, hoši. To je soula.
Ale jestli klínujete, tak klínujte dál, ale já chci tu soulu. To si zavíráš, prdel. Mňau. Já docela brečím, ne, ty vole. Ta soula je skvělá, pánové, ta soula je skvělá naprosto. Ok, nice. Co je, vole, nebavíte se? Nebaví vás videohra? Proč vás nebaví videohra? Bavte se, mějte zábavu, řekněte prdel. Vedle. Já mám Clouda. Já jsem rychlý jak drak. Jeho revírem je YouTube. Jeho reakce jsou pomalé. Cloud Soul. Díži. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a honit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.